my life. Klesá. Shit, jeden. No, můžeš, jestli chceš. A ty jde na čupne? Já nevím, co bych si tak vzal, ty vole. Nebo si volibíra. Nebo sežu. Nebo šivanu. Šivana nebo sežu. Sežu. Co nález. Třeba. Kurve. To zapojil, vole. Aha, to zapojil dobře. Co je? To má hrát. Seč už jsem nehrál hodně dlouho.
Darius efektiv. Aha, tak už nám. Nazdar Eli. Tak ako? Vyklikla všechny fotky, ty vole. To vám musí za ní chodit, ty vole. Měl level 3, tak jdu nahoru, ale jsem slabý. Co budeš dál hrát? No já nevím, jelikož tu nikdo není, tak tak nevím, co bych měl hrát? Co bys si chtěla, abych si zahrál? Bože, ty vole, ale Star si dá double, jo. Wow. Hele. Počkám, ty vole, na ty 300. Noob, ty jsi noob, vole. Tak já nevím, co ty bys si chtěla, abych si zahrál, co ty hraješ. Počkej, ne.
blanc. J'ai un petit dodo, moi. Žebráku. Takový malej čogot. Tady čekat. A ty lípe, tak si běž. Oh, hej. Hej. Jseš fakt buchta. Fakt jseš buchta, mohli jsme dát tady toho buzeranta. Tě sežere, ale... Aha. Dobře, no. Měl manu. Tam tu šestku, dělej. Přelůže. A pijíme Dariusa a pak to bude easy. You like whenever you feel like it? Listen to Spotify on your computer and play the perfect song for the perfect moment. Fill your home with music whether you're getting nice and cozy. Or not. Try Spotify on your computer. Bože. Kurva. To si děláš prdel. Chci plně. Já nemám ani 11. Now here's something I think you're gonna love. Are you friends with a music fanatic? Follow them on Spotify and you'll never run out of new music. Just search for any of your friends by name, then go to their profile and hit follow. You can browse their playlists or see what they're playing in your activity feed. Jo, v téhle hře je i mistrovství světa, teda myslím jasně, že je mistrovství světa. Ale hra je hraná na zdar jedko. Je to dobrá hra. League of Legends je oblíbená.
Ježiš! To si děláš kozy, ne? Dead Q. Tak ty vole, děláš si prdel s tím Braumem. Braume. Braum. Perfekt. Jaký máš hry? Hororovku, tyhle, já nemám asi hororovku žádnou. Měl bych hrát nějakou hororovku. A mohl bych si dát něco jako... něco, u čeho bych se bál, tyhle. Ale dneska ne. Dneska to bude takový... už si tady dám tak dvě hry. Dvě, tři, uvidíme. Protože zítra zase vstávám v 5 do práce. Ale zítra to bude další. Protože pak mám sobotu volnou. To bude dobré. Aspoň šažary, kurva. Fuck my life. Bitch. Zase flash v piči, vole. Chudák Choga. To se počůráš. OK, popřemýšlím o tom. Nebo popřemýšlím. Mohl bych si dát tyhle něco taky mimo lolko. A již to nikoho nezajímá. To je na tomto smutný. Šiti zasraný. Easy double. Za 30 vteřin až mám půjde. Tam je ta pinka skurvená, ty vole. OK. Dobře, tak se naser. Něčeho z tu pinku aspoň. Slovenský, klidně pej slovenský.
taková. Já jsem na to zvědavej. Já se pak podívám na nějaký recenze nebo něco. Tak mám docela dost goldu, tak já jdu asi back. Report, co to? Jak report, když chudák dostal totální rek? Chudinka majinka. Mě bylo reportovali. Go, go! Go, bitch, go in! Fuck! Tady kozy. Kurva, kill steal neprošel. Jde. Tak to bylo easy. Teď mi půjde pomoct. Tahám, už mě to nebaví, hovno taháš, vole. Podívej, mám 5-2, vole. To je lepší než ty. Nějaký 9-2, co to je, vole, to je pro nuby. Tak si vole na ser. Podívej, podívej jak cípne a pak že mě tahá, ty vole. Podívej, kdybys tak počkal. Je tam ještě době. Repetition. Tak já se jdu vykupat, budu tu za 15 minut, protože jsem unavená a bylo mě nohy, protože jsme kopali do takových tvrdých polštářů a já jsem do toho kopla palcem. Jau. Bolí to ještě zeď, OK. Tak se neutop. Sadistko. Na utop kachničku.
Vážně, ubližovat malým zvířátkám, to si dělá. Fucking feeder. Noob. Svídí. Report. 10-4, ty vole. Fuj, noobe. Report him. Noob. Pojďte to tady zničit, ty jsi šmachná, vole, fakt. Tyhle, tak tohle je můj, ne? Hej. Tak ty vole, zavoláš tu vardu, jo. No pojď. Štou kvínou. Ten Yasuo, ty vole, to je takový noob. Vážně. Si radši ty vole, on bere radši mojí džungly. Než aby tady pomáhal týmu. GG report dead noob. Fucking Yasuo. Zase ty vole, my jdeme na mid, my jdeme mu pomoct a on jde do prdela, prostě to je na report, to je na report prostě. Vidíš jak to myslím. To je noob. Fucking noob. Gorilly. Myslí, že to takhle může pušovat. Postavím APčkovou. That fucking tryhard. Triple kill. Dead noob. Kdyby ho netahal, vole. Dneska nic neumí. Že ty jsi kokot. Tak jsi pičák. Reportarius.
Fuck you. Vážně, ty vole. Já jsem vám musel potahat prostě, tyhle, protože to je... Nope. Tyhle zase mám rozdíl, mám tyhle 89, 99, 10, tyhle. S plus on Yasuo, aha. Ty to vrátě tahat, důčus. Umři. Ještě jednu. Soraku do džungla. To si děláš kozy. Svatba miliardáře. Papá syne, synáčkovi vystrojil obřad za 23 miliard. Bitch. To si děláš kozy. Co tam do piče jedli, ty vole. To mě pohačí, ty vole. Za 23 miliard. Ty se nejbohatší lidi ruské. Pro nevěstu navrhnul světoznámý návrhář, blablabla. Vážili asi 25 kg a stáli 9 milionů. Nevěsta měla na hlavě korunku v ceně 135 milionů na oslavu, která se konala v jednom z nejluxusnějších podniků v Moskvě. Hosty přivezli limuzíny Rolls Royce, zde hostům zaspívali hvězdy světového formátu Jennifer Lopez. Aha. Dance Again nebo Get Right, Enrique Iglesias. Aha, no tak to pak jo, ty vole, když si Iglesias účtuje, vole, tak 10 míčů, ale tak to pak jo. Ale stejně, ty vole, 23 miliard, ty vole, to je milion milionů, ty vole, ještě miliony další.
Nathana byli tak veselí, že při koncertu Stinga vtrhli na pódium a zpívali s ním. Ruská média spekulovala, že měli zaspívat i Elton John a Beyoncé, se však nepotvrdilo. Svatbu zakončil 30-minutový ohňostroj, každý svatebčan na závěr dostal šperkovnici vykládanou křišťálem a zlatem v hodnotě 60 000. To piče, a mě nikdo nepozval. Matematikář, vole, easy. Chicago Nico. Nico, zrovna koukám na foťák Nikon. Nico Nikon. Jak se máš, chlope? Want to play any song you like whenever you feel like it? Listen to Spotify on your computer and play the perfect song for the perfect moment. Fill your home with music whether you're getting nice and cozy or not. Try Spotify on your computer. Dude, have you heard this? How about this one? How about this one? Now here's something I think you're gonna love. Are you friends with a music fanatic? Follow them on Spotify and you'll never run out of new music. Just search for any of your friends by name, then go to their profile and hit follow. You can browse their playlists or see what they're playing in your activity feed. Halo, Segra? Segra? Aha.
tak nejskin. Ježiš, ty jsi zelený, jo. Fuj. To frýzne. Kámo, mám ty, co to zběru, hype, odběry za odběry. Tak mi ho dám hoď, ne? Či to taky hodím. Jestli už u tebe nemám. Nemám. Máš jich 28.
odběr za odběr. No když mi ho hodíš, tak tě ho hodím taky. Asi tak. Tady mají misku AFK. Kurva. Máš odběr. OK, máš ho tam taky. Jo, jo. Víš, musíme si pomáhat, ne? Musíme z toho YouTube co nejvíc vytřískat. Samý prachy, všude prachy. Ke hrovnou like, díky chlope, díky. Si prdel. Sipa. Hej. Ty vole, break učepený a já se tady úplně nejvíc mlátím, že jo. Kolik to budu? OK. Budu rád. OK, tak jo, vyšlo. 3-0. Skoro jsem chcíp. Jsou nějaké boty, mají nějaký APčko. A tam pojede stejně tanka. A já si to koupím. Něco tanky. Zrovna nevidíš moje LCS, jesu, ale je to nějaký čurák pikl. No tak ty vole, protože jsi šňůb, že jo. S tou Any, vole, už bys dávno byl vyřízený, kdyby ti nebo. Yeah.
Já vím, že to jsou pro tisícíčku ty tupče, ale že mají jako Magic Resist. Mě tady, vole, zase neuč. Tak vole. To je hrozný ta seďusa, no. To je všude prostě. Zase prostě musím tahat nuba jednoho. Eliška, dáš odběr za odběr. To mi Kariho je tam, cože? Kdo je co kde? Máš takhle zaky, co kde? Počkej, já jsem teď na to. To mi Kariho odběr za odběr. Máš takhle zaky. Máš ho tam. Jo, taky můžeš dát. Já tam pak hodím. The fuck. Pojď, běž do nich. Běž. Běž. Hej, co děláš, vole? Kam jdeš? Já to teď nemám ulti. Bože. Ušiš. Nah. Fuck. První smrt. Ahoj, už tu jsem, Stanislav, jo, tam máš taky subs, ok. Tak ho tam taky máš teda, no. A díky, díky moc. Máš tam suba. Zač vůbec. Já
Tajný, ty vole, tajný. Tajný, prostě podívejte na ní, ona nic nedělá, prostě jenom tady. Stojí. Asi lag. Ty krávo, to si děláš kozy. On mi tam ty vole do toho hodil, ty vole, akorát wall, ty vole, už já jsem hodil ty mat. Zas 2 minuty čekat, ty vole, na ult. No to chceš, ty vole. Vážně, ty vole. Já nemám smite. Jdu radši koukat na Hardina, než na tohohle nuba, co dostává carry. To jo, vole, teď tě tahám, ty tuče. Je tebe hrdino. Však ho vidíš, on je ten, co... On je tady ta holčička malá, to je on. Akorát tady si to. On mě vždycky takhle akorát mastí. My hrajeme spolu. To musím tahat, to je ještě malej kid. Ježiš. Je. Yeah. Oh, díky ti. Fucking kidding me. Tak asi už jdu, ahoj. OK, měj se, Ondra, Kuba, Čágo. Jak jsi říkal, že to ta malá holčička, tak to je Annie. No, já vím, že to je Annie, ale třeba neví. Neví, že to je prostě Annie. Hej, co bych si postavil? Randuina. Ještě to nepotřebuju, když oni jsou stejně nubáci. A já postavím APčkovi. Šežu API. What about your first slow dance? Your perfect. Get the fuck Sunday. Off, bitch. It's my blue. Your weekly poker game. A great playlist starts with a great theme. Ready to get creative? Then tap new playlist, give it a catchy name, and just add music. Ah, fuck off. GG report. Going somewhere? Oop. How about taking a musical journey too? It's easy. Start with something you like. It could be the last song you play, a new old band you've just discovered, or a genre you love. Then just tap the 3 dots and hit start radio. We'll do the rest while you sit back and enjoy great song after great song picked just for you. Want to take a detour? Use the thumbs up and thumbs down to keep us going in the right direction. Tak já musím tak ahoj, dobrou noc. OK. Tak hele, měj se, díky, že jsi to aspoň někde byla. Tak zítra třeba. Já ho tu tahám každou hru za jasu, že jo. Ale hovno, jsi noob prostě, který ho tahám já, jsi malej kid. Prej za jasu, ale to lamíš, to za ní vůbec neumíš. Má
babička by to hrála líp. Fuck off. Kolik máš? To je nejš 14-3, nebejt mě, ty vole, tak jsi v prdeli. Uznej to. Ježiš, teď umře. Tyhle ty flashe, ty mě baví, tyhle. Ty mě normálně baví. Ty jich flashe, to jsou prostě... jsou zážitky. Smashing 49 subů nube. Nevím, protože jsi noob. To je skiller. Prostě... Co vám říct? Prostě easy. To je 40 LP. Stíháme ještě. Ještě chceš potahat. Já mám S. Kolik máš ty, pak něco říkej. Ale on mě furt mastí. Rozbil Irelia. Google nějak nechápe. Ale aspoň se mě zastává na rozdíl od tebe, ty noobe jeden. Perma silence, ok, jdu se zabít. Podřízni se. Tak mi to řekli do očí. Riho Army.
Řekni mu to do očí. Rýho soup. Co? Chce jít na bot? Jakých si budu mám 52, když se tam ukazuje 49. Tak teď jsem tam koukal i 52. Yeah. Oh, ježiš, a on je mid, ty vole, no tak to je gej. Ježíš, ať to nebere. To nepíšeš. On nepíše, protože je zrovna ve hře. Sedm krvej. Když se tak podívám, tak tady máme samý papíry, ty vole. Aha, tak prej EZ si nezahraje. Fuck my life. Jedna ve jedna v Minecraftu. Bože. Ještě má stěj.
Okay. Půjdu se rakomit AD, ok, tak si běž, vole. Co zabanujem? Dámo. Jaký server? Pojď na FB. Zabiju tě přes FB, rozpiju tě jak hračku vrk. Kideček od okureček, akorát si. A je to mě mastí, jak zapíšeš sválně ty chyby, anebo seš takový dyslexik. Pošli IP. Když bude... Hej, co? Proč ta zpráva byla odebrána? Co je? Až budeš tahat stašu tak jako já, tak si potom ozvi. Jsi akorát silver, ty brdko. What the fuck? Hej, nemastě zase tak. Když zpráva byla odebrána, hej. Se mi nelíbí. Proč ještě tam nic není?
Píšte za mě co. Oni už se nemastějí, to už pak není sranda. Oh, nekecej. Ty jsi mi konečně lajknul i facebookovou stránku, ty sračko. Co si říkáš, vole, věrnej fanda? Až po takový době. That fucking clucker. Level 3 a je mrtvý. Boom, bitch. Tak už pojď s tím levelem, ty vole, vážně. Teď zas nemůžu, vole, protože tady máme miliony. First blood. Má heal. Když jsem mačkal do kvěčku do prdele, co je? Ty vole, protože to nezasáhlo. Píšete za mě co? Do toho chatu. Tak ne, no, tak si nic nepište, ty vole, já se tady budu mluvit sám, asi ne, já se tady budu mluvit sám pro sebe, ty vole. Trpím samomluvou, no. Ty vole, tak chodíš to už dneska, nebo ne? Jsem ne... Ty vole, tak ale pojď, víš co?
assist, ty vole. To tak jo. Zase mu musím prostě pomáhat, ty vole, noobovi jednomu. Vážně. Skillet, fucker. Easy to go, bitch. No. Jsem línej koupit. Dude, have you heard this? How about this one? How about this one? Dává. Are you friends with the music fanatic? Follow them on Spotify and you'll never run out of new music. Just search for any of your friends by name, then go to their profile and hit follow. You can browse their playlists or see what they're playing in your activity feed. So moc to nejde slyšet přes turbo. Aha. Já jsem neříkal, že se mu máš omlouvat. Jemu se neomlouvej. To je to kit. Je to jenom malej kit. Vůbec bych se mu neomlouval. A neřekej mi Stanislav, to je takový divný. Bude více channel, ohol se, hej piče, já jsem oholenej. Co ti vadí na mý bratce, žádnou nemám. Radši mi hoď odběr. Config. Standa? Ne, říkej mi Stašo.
STASHO nebo Stašíno nebo nějak tak. Ale ne Stanislav, to je téma z dospělácký. A já jsem taky pětiletej kid, takže víš jak. Co jsem zmizel? Aha. Dělej. Čekám. Ona tady není. Dobré Stašinoko. Stašinoko. Hej, budeš ta zpráva je odebrána. To jsi sám odebral nebo se to? Nebo prostě to nějak odebralo z nějakého důvodu. Odběr si musíš zasloužit. OK, no tak to nedávej, no tak bože. Co mám dělat, vole? On si vážně hodil heal. Pod věží. To ještě dává ten pochcený slow, ty vole. To nevadí. To vůbec nevadí. Si je podáme. Za komunikaci dávám like. Díky. Nevím za jakou komunikaci, ale asi jo. Dík. Jsi super. Mám tě rád. Jsi můj kamarád. Piči, co všechno ty youtubeři musí dělat, aby vlezli lidem do prdele, vole. To je hrozný.
Hej, co to tam je za gangbanky? Ježiš, ty vole, já mu stýluju. Takže on není schopnej, ty vole. Jdem back. Ježiši, ty vole. Už běžím. Kurva, nemám ani jeden asist. Taky tě mám rád. Ty vole, co to je za chuj? Dobrý no, tak tady vidíme, vole. Jednoho bazerkcanta. A tak protože tady ta piča prostě tady stojí. Pochcanej niga. Já mám 50. odběr. Neměl bych za to udělat speciál, když už mám tolik vole odběratelů. Kapa. Shit. Ty vole, on než hodil prostě tu ten barel, vole. To si děláš piču, ty vole. Přiběhne pochcanej, vole, slepej mních a trefí mě, ty vole, pojebaným kvajčkem, tak ty vole, co to je, ty vole. Je slepej, vole. Kerlí, vole. Ser si oko. Stejně projedem, vole, protože nehrajem týmově. Má už 53 a zase ty, co já? Je v 50. Přece se tady nebudete hádat o chlapa. To ano, přece se o mě nebudete hádat, vole. Ještě za chvíli budete chtít, abych chodil, vole, s 50 odběratelama na to, vole, na youtubering, ne? Řeknete, oh, to je ten, co ho zná 50 lidí, wow. Prosím, podepiš se mi na prdel. Já tě miluju. Pojď to vidím. Já vám zatancuju, vole. Koukejte na Gragiho, jak vole maká. Čo? Jo, my tady fajtíme.
pomy chlapci, pome, pome do nich. Ta víčka zase ty vole. Ok, not worth. Tak jo, no. To stahám tou EZ, ty vole, to je hrozný. Tak nic, tak tam chodit nemusím. Úplně si to ty vole ale představuju normálně. Bych šel na youtubering a tam. Oh, to je, kdyby mě tam někdo poznal. Byl bych známější než nějaký Gogo, vole. By za mnou přišlo, vole, 5 lidí. To bude jeden člověk a ještě by se mě zeptal, je, čau, můžu o tebe opřít kolo. Já musím za Gogem. Tak bych utřel slzu. A řekl bych ano. Please. Baby. Ježíš Maria, tak jsi asi... Vole, jsem kvůli tobě musel wastenout flash, vole. Máš za to, vole, že jsi mě nechal, vole, abych... Já bych byl tvůj generální ředitel, jo. Ty bys byl ten ředitel, který by řekl, jestli si může opřít to kolo, ne? Yes, man, please don't die. What? What? Yelay. Vole, tak to je zase ty vole prostě. Prostě ty vole Titan, pičus, Titan vole. To je jedno. Stejně vyhráváme. Co, oni mají dva draky, my nemáme žádnýho. Okej, no. Fuj, už jsem myslel, vole. Myslím si, že to trefí tím kvéčkám normálně, už bych se ty vole, šel bych se vychcat. Boogie, boogie, pojď, já vám zatančím. Tanči.
Yes, bitch. Ej, co teď chce ten buzeran? Prdele, vole, přerušili mi tanec. To se ho nevšim. Ten na mě ještě udělal ultu. Co to udělal? Nevíš, jak to vstal. Aha, ej, proč? Zrovna jsem se do toho dostával. Ne, já už nejdu. OK. Díky za hry. Tak zítra. Taky čus. OK. Tak já už mám asi dohráno. Zítra musím stávat v 5 do práce. Takže mějte se, zimějte si a nemějte křivý zuby, vole. A no, teď bych vás takhle vyfakoval, ale ne, vole, já čágo.